Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a ne, i když je to psané černé na bílem, nemusí to být černobílé. Dnes to bude o cenách energií, o napětí na setkáních Andreje Babiše, pár rad v rubrice ochrana spotřebitele. Podíváme se na politickou hyperkorektnost v Německu a pak se dozvíte, kdo má mít a nemá mít děti. Cena energií bude téma na nejbližší týdny a měsíce. Věřím, že i vám teďka chodí nově vypočtené zálohy a musím říct, že to je tedy čtení pro otrlé. Já jsem dostal nové předpisy záloh na, na plyn a na elektřinu. A třeba u elektřiny, i přestože mám dokonce přeplatek na celou tisíci korunu za to stejné období loňského roku, tak se mi ta záloha více než dvou a půl násobila. Jak tedy u té elektřiny, tak u toho plynu, kde je nedoplatek. Jinými slovy je to skokové zdražení, které nemá e, obdoby e, a bude to, bude to, opravdu těžká doba, obtížné, e, budou to obtížné dny a to máme před sebou, e, to máme před sebou zimu. Vláda se zavázala, že přijme tarif energetický, tarif, který za mě je nedostatečný a mimochodem tady vidíte, že se vlastně každý týden mění. My jsme totiž ve sněmovně prohlasovali vládní návrh, který vlastně tomu dává jenom nějaké obecné principy. Ale ty konkrétní věci tam nejsou vůbec jasné. Něco úplně jiného je podpora za elektřinu a za plyn, ale vůbec tam nemluví o teplu. Vůbec tam není jasné, jestli se to bude týkat i podnikatelů, živnostníků a tak dále a tak dále. Je to obecné, je to málo, je to nedostatečné, a nakonec jsme se vlastně dozvěděli, že ta původní vlastně horní hranice 30 tisíc sníží na 16 a teďka vlastně poslední verze je, že do konce roku to budou pouze 2 tisíce. Takže já si myslím, že tohle to může být docela, docela problém. Jak se s tím popasovávali a popasují někteří politici? Příklad. Luděk Niedermayer, europoslanec za TOP 09. Klimatizace na 27, topení na 19. Do práce bez kravat, častěji home office. I Španělsko, které energeticky z EU málo propojeno, šetří. Ušetří tím lidé, firmy i ekonomika. Co se tak začít inspirovat? Tak, no, to jsou přesně takové ty hraběcí rady někoho, kdo nemusí přemýšlet, jestli bude mít na zaplacení těch nových záloh. Zcela evidentně. Protože, jednak, za srovnávat Českou republiku a Španělsko to je jedna věc. A druhá věc ti lidé jsou na to, na, na tyhle rady fakt jako uh, hrozně citliví, a já se jim nedivím. Já už jsem tady o tom minule mluvil. Já jsem o tom, jak šetřit, napsal ve své knize Konec finančních negramotů v Čechách. V několika pasáží, kde můžu šetřit na energiích, dokonce na, na zbytečně tekoucí vodě a podobně. E, a e, to je přece úplně něco jiného. To je nějaká spotřebitelská rada, kterou předpokládám, že ti lidé si ve k srdci, budou o tom přemýšlet, jak si vybírat třeba dodavatele kde ušetřit doma, dokonce i jak větrat, jestli nechávat všechno, veškerou elektroniku ve standby režimu a podobně. Naproti tomu tyhle ty rady politiků, kdy teďka, teďka se něco děje a oni najednou řeknou tak a od teďka budete ne, já ne říkám povinně, ale ono tak by skoro, skoro to tak vyvolává, ten pocit, tak teďka budete topit jenom na 19, protože kdybyste chtěli víc, tak tím vlastně podporujete Rusko a Putina. Jo, to, tam, to, tam, implicitně prostě vidíte. Ale já zvednu tu rukavici Luďka Niedermayera, když nás stranává se ze Španělském. A tady vidíte dva odkazy, které jsem našel. Proč teda se nenecháme inspirovat? Španělsko jako příklad, kdy zastropovalo ceny. Podívejte se, Španělsko, Portugalsko budou moci omezit ceny plynu pro výrobu elektřiny. Jak chránit před drahou elektřinou? Portugalsko, Španělsko začnou dotovat plyn pro elektrárny. To znamená, že a to je přesně, to, to spadá i, řekněme, do dvojího metru nebo do nějaké neúplné informace. Luděk Niedermayer chce, aby jsme se inspirovali španělském, a už neřekne to B, že ve Španělsku se zastropovávají ceny. Jo, takže když se pojďme inspirovat, tak vlastně ve všem, co ta, co ta země dělá a co nabízí. Nejenom v té jedné části. Při této příležitosti si dovolím ukončit toto téma obrázkem, který mi od vás přišel. A je to, jak ušetřit od ledna 2022 na vodném a stočném. Ponechám to bez komentáře. Docela mě ten obrázek pobavil. Druhé téma, které se týkalo minulého týdne: mítingy Andreje Babiše, provokace, policejní zákrok a podobně. Tak, já se omlouvám. Podle toho mainstreamu a podle toho, co se člověk dozvídá, tak vlastně ano. Hnutí Ano, bytě v opozici, tak zvyšuje napětí ve společnosti. Čím? Tím, že se schází se svými příznivci. To je skutečně velmi nebezpečné v dnešní době, evidentně. A může za to, že tam při přijdou i oponenti. Ne, tak vážení přátelé, nemůžou. Příznivci hnutí Ano také nechodí provokovat na akce politiku pěti koalice. A já jsem si tady vytáhl, co se mluví v, o právu schromažďovacím. Právo na schromáždění patří k základním lidským právům. Umožňuje lidem se pokojně schromáždit a vyjádřit své názory. Proto se schromáždění nepovoluje, nýbrž jenom oznamuje. Jenom oznamuje. A oznamuje se jeho konání. Přestupku se dopustí každý, kdo mimo jiné brání svým nepřístojným jednáním k plnění účelů ohlášeného schromáždění. Organy státní moci mají povinnost bránit práva občanů, včetně práva na schromáždění. To, tolik jsem si jako vzal výčet o, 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 tom, o tom právu schromážďovacím. Jinými slovy, vlastně to, co se dneska děje, je, jako bych já šel na Mši do kostela a tam začal vyřvávat e, nějaké ateistické ateistické názory. Nebo bych šel na koncert kapely, kterou nemám rád a začal bych tam pískat a, a, a tak dále. Můžete mi říct, že to pokulhává, protože politik by měl snést i kritiku, rozumím. Něco úplně jiného je se s někým bavit a přijmout tu kritiku. Něco úplně jiného je pískat, hulákat a v zásadě tím hlukem znemožnit to setkání. Čím zvyšuje napětí ve společnosti dál, co jsem se vlastně dozvěděl, je, že nese odpovědnost za zákroky policie. Někdo to dokonce napsal explicitně, někdo implicitně. Ne, tak nenese. My jsme v opozici. My skutečně neneseme odpovědnost za zákroky policie. A připomenu, že policie má nového policejního prezidenta, takže neplatí ani teze o nějakém personálním propojení, že by tato vláda zdědila policejního prezidenta. Poslední věc, vlastně. Že ano, rozděluje společnost nějakou agresivní kampaní. Tak tady jsem si pro vás přichystal aktuální verze kampaně dílny spolu. A tam to vidíte. Fotka Babiše a za ním Putin. Závislost na Rusku, bezpečnostní hrozba. Tohle to není rozdělování společnosti. Připomenu, my jsme v opozici pěti koalice a spolu jsou v koalici, mají dokonce premiéra a oni nemají billboardy co se jim podařilo. Oni mají billboardy, kde dávají fotku Andreje Babiše a Putina. A tenhle ten plakát v zásadě vlastně ilustruje to, o čem já se tady bavím. Já jsem to nazval takové kindrvajíčko. Je tam šíření té nenávisti a rozdělování společnosti, ale pak se politici spolu rozčilují, že ano, rozděluje společnost. Je tam lež, Prokazatelná, protože to vypadá, jako by pouze vláda Andrej Babiše 2021 vlastně zvyšovala závislost na ruském plynu. A tady jsem si pro vás přichystal to, co mi poslali, poslali lidé na sociálních sítích, a já jsem za to, za to rád. Připomínku toho našeho vztahu s Ruskem a k Vladimíru Putinovi. 25. leden 2009. Mirek Topolánek, Vladimír Putin. Rozuměli jsme si, i když to neznamená, že jsem se vším souhlasil. A pak je tam nějaký popis česko-ruských vztahů, klikněte si na to. O čtyři roky později další premiér za ODS, Petr Nečas, fotka s Vladimírem Putinem, dokonce tam byl na čtyřdenní návštěvě, včetně, včetně toho, že vzal sebou že vzal sebou 80 českých podnikatelů, aby se ty země více, více propojily. Nikde jsem nezaznamenal, že by někdo mezi roky 2000 a 2017 vehementně bojoval proti ruskému plynu. Ten příběh o tom norském plynu je úsměvný. Stačí skutečně poslouchat odborníky, protože i ten norský plyn je vlastně ruský plyn. Takže takže tohle je prostě léž a stačí se podívat, naštěstí tady máme internet vyhledávače, jaký byl vztah českých premiérů před Babišem s Putinem. Poslední poznámka k tomu banneru je, že to vůbec nesouvisí s komunálními volbami. Jo, takže tam je i ten úlet, řekněme, obsahový. Jo, protože teďka jsou před náma komunální a senátní volby nikoli v celostátní volby. Takže já tomu nerozumím a e, udělejte si obrázek sami a pojďme radši na ochranu spotřebitele. A nyní po e, těch událostech, o kterých se mi nemoc dobře mluví, musím se přiznat. Jo. Nedělá mi to fakt radost a e, udělám já za sebe všechno pro to, aby se e, ta agresivita ve společnosti e, snižovala. Tak ale já budu, a já teďka jsem hrozně rád, že, že je zrovna ta rubrika Ochrana spotřebitele, protože bych vám chtěl říct dvě takové věci, které se odehrály. Za prvé se připomínám s tím tématem těch podvodníků na internetu. Já, jak jsem říkal, minule byl jsem ve snídaní s novou, kde jsem to podrobně popsal, jak ten, jak ten po podvod probíhá. Já jsem to konzultoval i s některými bankami a tady se k němu tedy opět vrátím. Myslím si, že opakování matka moudrosti je potřeba být neustále obezřetný. První věc je, že člověk má být opatrný nejenom, když něco nakupuje, ale ku podivu, i když něco prodává. Protože se nemusí přijít jenom o tu věc, kterou prodává, to by třeba někdy oželel, ale může přijít o peníze na účtu. Teďka některé ty věci, které by měl člověk poznat. Za prvé, že, že vás tedy osloví přes Messengera nejvíce, případně někdo mi říkal i přes WhatsApp, ale nejvíce to přes Messengera. A ta, je tam neuvěřitelná rychlost té reakce. Co je ještě podezřívavější, je, že oni údajně pošlou peníze a chtějí do tří do čtyř minut, abyste si zkontrolovali na účtě, jestli už je tam mají. To takhle opravdu, já nevím teda, kdo z vás kdy co něco prodával, a takhle rychle, že by někdo reagoval jako běžný klient, to, to, to skoro je nemožné. Většinou ten podvod jde tak, že oni přesměrují vlastně, dají vám nějaký odkaz a přesměrují vás údajně na zásilkovou službu, kam vy kliknete a už jste najednou u nich na stránkách. Tam uh, už oni se dostávají k vám do počítače. Někteří klienti, dokonce to mi potvrdili banky, jsou schopni vyplnit i uh, ty základní údaje u své platební karty, u které mají povolené platby přes internet, to znamená to 16. Šest, místné číslo, CVC, kód a datum expirace té karty. Někteří nikoli, tak oni to pak řeší nějakým právě jiným způsobem, že pošlou kód, snaží se dostat do, do té vaší banky, pošlou kód, který je vstup do vaší, do vašeho internetového bankovnictví, ale říkají, že to je kód na objednání si kurýra. Druhá věc, o které já jsem tam hovořil a která vlastně jde paralelně, tak vám to tady řeknu preventivně, je, že, se, že jsou tady ještě podvodníci, kteří vám nabízejí investice. Předtím, že je vysoká inflace a ty peníze vám v bance spí a vlastně ta inflace vám je, je vlastně sežere, tak že vám nabízejí inflace, dávají příklad jak rostou nádherně ceny akcí, zlata, já nevím čeho všeho a, a tak dále. No, ten vtip je, že vy na to reagujete, pak se vám ozve nějaký operátor, tam je mimochodem vidět, že to mají propracované, že do toho je vlastně vtažena i, i nějakí operátoři, kteří podle mě ani nevědí, že to je součást nějakého podvodu. Vy řeknete, že máte zájem, oni vám pošlou odkaz, abyste si to nahrál, nějakou aplikaci do počítače, že díky ní pak budete moci právě investovat, a ale ta aplikace už sama o sobě je právě. Je právě to slabé místo, prostřednictvím kterého se ty podvodníci vám dostanou do počítače, respektive vlastně získají vaše přístupy do internetového bankovnictví. Tak prosím, nic takového, nic takového nedělat, když máte kdykoliv podezření, tak zavolat své bance, První. Druhá, druhá věc, já bych doporučil, když něco prodáváte, tak jít prostě klasickou cestou, buď se ti lidé fyzicky vidí, a nebo to dělat normální cestou, prostě, že vám přijdou peníze a vy potom to, to zboží odešlete. Rozumím tomu, že zase ten, kdo kupuje, tak nemusí věřit, že mu skutečně to zboží přijde, ale je to o nějakém kontaktu, skontaktování se i třeba telefonickém s tím člověkem, abyste viděl, že na té druhé straně někdo je a že to není nějaký robot. Druhá věc a druhá situace, která nastala minulý týden, nebo o které psal můj kolega na, na stránkách bankovní poplatky.com, je, že lidé zase začínají zapomínat, jak se stále mluví o úrokových sazbách, tak začínají zapomínat, že u těch úvěrů je důležitější RPSN, roční procentní sazba nákladů. Ta nás má zajímat, ne úroková sazba. Úroková sazba je nějaká, pak jsou tam různé poplatky, různé další náklady, a to všechno dohromady je RPSN. A to nás musí zajímat, že je celkový náklad toho úvěru. Samotná úroková sazba může být teoreticky velmi nízká a všechno ostatní se právě dožene těmi poplatky kolem. Ale tím, že teď se třeba kolem České národní banky mluví o úrokových sazbách, tak se na to zapomnělo. Takže znovu připomínám: sledujte výši RPSN, nikoli v pouze výši úrokové sazby. V politické hyperkorektnosti jsme minule hovořili o situaci ve Španělsku a ve Švýcarsku. Dnes se zastavme v Německu. Tak, první zpráva říká, že v Německu, představte si, každý Němec si bude moci jednou ročně změnit pohlaví, operace genitálí nebude nutná. Společně to představili ministrině pro rodinu Líza Pausová a minister spravedlnosti Marko Bushman. Tak, a teď oni to odivu odůvodňují. Dnes je tedy dobrý den pro svobodu a pro rozmanitost v naší zemi. Zákon o sebe zlepší život transgender lidí a uzná genderovou diverzitu. V mnoha oblastech je společnost dále než legislativa. Jako vláda jsme se rozhodli vytvořit právní rámec pro otevřenou různorodou moderní společnost. Já teda nevím, jak tohle souvisí s tím, že si budete moci jednou za rok změnit pohlaví. Vůbec to neumím představit v praxi. A první, co mě u toho napadlo, je že, to je, že to je dvakrát méně často, než si u nás můžete změnit zdravotní pojišťovnu, kterou si můžete změnit dvakrát ročně. Tak v Německu jdou dál, tam si pohlaví budete moci změnit úředně, tedy jednou ročně. Ale ono to nestačilo a v Německu zůstaneme dál. Představte si, že Josefina Paulová, která je ministrní pro děti, mládež, rodinu, rovnost, uprchlíky a integraci severního poríní ve Stálsko za, za zelené, zamýšlí zřídit čtyři ohlašovací centra, kde lidé prostřednictvím horkých linek, a to i anonymně, mohli nalásit jiné osoby, které se chovají politicky nekorektně takže by mohli třeba oznamovat incidenty nepřátelské vůči homosexuálům, migrantům, muslimům, černochům, rómům. A to i ty, pozor, které nejsou trestné. To znamená, tam najednou budete pronásledovat a nahlašovat i lidi, třeba že něco řekli, nebo si udělali třeba nějaký vtip, nebo já opravdu nevím, co všecko se bude moct dát nahlašovat. Jako nezlobte se na mě, mě už tohle skutečně přijde Přijde přepálené. Přepálené, a nevím, kde je ta hranice, a jestli v tomhle v tom nezapadnou ty ta skutečná nenávist vůči těmto menšinám. Protože vlastně my pak do toho jednoho balíku zařadíme ty desítky, stovky eh, anonymních eh, nahlášení různých situací, vtip, eh, v hospodě, a dáme to do stejného balíku. Jako skutečnou e, nenávist vůči menšině, tak se na, na, ty rozdíly e, začnou stírat. Já tohle to skoro považuji za nebezpečné, že se, to může, že se to může otočit proti těm menšinám. Každopádně ohlašovny na práskání nekorektních spoluobčanů, mně přijde jako šílený nápad stejně, tak jako měnit pohlaví jednou za rok, tak bych se zeptal, jestli to není málo, Antoné Pavloviči. Ale s tím souvisí moje třetí poznámka v této oblasti. A to je, že ta politická korektnost je pro všechny povinná, to vypadá, začíná to tak vypadat, ale slušnost, ta lidská slušnost, ne ta politická hyperkorektnost, ale ta slušnost je jen pro vyvolené. Tady máte tweet, který reaguje na mě. Lžete, manipulujete a babiš krade. Stát nekoná a vy se smějte. Rejpaní, FO, nevím, co to je vaší výšky je reakce na pocit bezmoci. Žijte v pravdě a budou vás lidé vnímat jinak. Vy, paní Drábová, lžete a jednejte jako zloděj babiš a sklidíte posměch. Byla to reakce na to, že jsem si postěžoval u nějakého tématu, že místo, abychom se věnovali tomu tématu, tak tam ti lidé řeší moji výšku. Což jakoby v době, kdy my tady řešíme, že můžete jednou za rok změnit pohlaví, abyste se někoho nedotkli na straně jedné a je to o obecné skupině. A pak tady konkrétnímu člověku člověk nadává podle toho, jak vypadá. A, je to, a vlastně to dělá ten a samý člověk, který jedno hájí a u druhého se do něj opírá. Tak jsem si tam trochu postěžoval. A tady ten pán Jan Niland, nebo jak se to jmenuje, Jan Nilent Thor, tak mi to vlastně vysvětlil on vlastně potvrdil, když jsem na té špatné straně, tak je to vlastně v pořádku. Jinými slovy, skoro se bojím, kdyby teda tudíž nějaký homosexuál v Německu e, hlasoval pro tu špatnou stranu, tak se mu může nadávat. Jakoby to, to, z toho, to z toho vyplývá. Já ani nelžu, nejsem zloděj, nic. Přesto on vlastně obhajuje, to, že si někdo dělá z druhého srandu z jeho výšky, nebo respektive, abych to řekl obecně, z věci, kterou nemůže ovlivnit. E, tady je, já, vidím, já vidím bohužel jako hluboký kontrast a jako nepochopení, e, nepochopení té věci. Prostě buď platí, že si nebudeme zlídělat srandu e, na základě toho, jak vypadají, jako mají sexuální orientaci a tak dále, e, nebo ne, já jsem proto, že ne, a ne je to rozdělovala podle toho, jestli ten člověk teda volí správně, je za tu správnou stranu, tak to povolené je. Když ne, tak je naopak třeba ho bránit. Tohle je cesta do pekel. A v podkategorii dvojí metr se vrátím k dozimetru. Protože kauza dozimetr má v této chvíli dvě linky. Ta první je oficiální policejní linka a ta druhá je vyprávění spolupracujícího obviněného pana Dovomily. On to nevypráví na policii, nebo také možná, ale to nevíme, ale na seznam zprávách. A ten dvojí metr je o tom, že, a já jsem použil výjimečně, mám pocit, že to je poprvé svůj vlastní tweet, kdy když pan obviněný do Vomilia mluvil o Jiřím Pospíšilovi 109, který je, a byla ta, ta, ta linka, o které on hovořil, to byla součást vyšetřování této kauzy, tak na Twitteru běžela základní, základní na to reakce a obhajoba, že se není možné postavit fakta, není možné postavit fakta na výpovědi jednoho z obviněných. Když Pavel Dvomilia hovořil minulý týden o Faltínkovi, ale ne v rámci této kauzy, ale o minulosti. To znamená dávno předtím, než to, co teďka šetří policie. Protože ta šetří Vlastně tu věc mezi roky 2020 a 2022. A my jsme od roku 2018 v opozici. Tak na Twitteru byly otázky nejčastější, Patriku. Tak ano, v tom jde také, proč se k tomu nevyjádříš. A to je ten dvojí metr. Za prvé, oddělení základní linky policejního vyšetřování od e, mediálního vyprávění jednoho z obviněných, který je toho času spolupracujícím obviněným údajně. Já to, tohle z toho vyprávění jsem nekomentoval, ani když mluvil o Jiřím Pospíšilovi, ani když hovořil o Faltinkovi, ani když bude třeba znovu mluvit o Jiřím Pospíšilovi nebo o komkoliv jiném, protože to je prostě jenom úhel pohledu jednoho obviněného, který říká do médií. Jo, ani to není nějaký přepis z, z, policejního spisu. Takže já se v tomhle chovám konzistentně. Já to nekomentuju selektivně, jak se mi to hodí, já to nekomentuju tuhle tu linku vůbec. Ale Twitter, krásný dvojí metr, u Jiřího pospíšila by to nejradši promlčel, u Faltínka v zásadě na mě tlačil, nejenom na mě, aby jsme se k tomu vyjádřili. Krásný dvojí metr. A ze zajímavých komentářů na sociálních sítích jsem si vybral ten od Tomáše Etzlera, protože ještě jedno téma minulý týden proběhlo. A to návrh změny ústavy, který by definoval manželství jako vztah jednoho muže a jedné ženy. A teď kolem toho byla spousta debat. Mimochodem na Twitteru mě spousta lidí tam označovalo, abych se k tomu postavil, vysvětlil, proč takhle člověk provokuje a podobně. Já jsem všechny odkazoval, aby si ten zákon přečetli, včetně toho, kdo tam je podepsán. Já pod tím podepsán nejsem. Já, já si myslím, že teďka není čas vést kulturní války. Ani manželství pro stejnopohlavní páry, ani tenhle, ten, ani tenhle ten návrh ústavy, změny ústavy. No, takže se spustil takový klasický, klasický bengál a v něm za mě zvítězil tento demokratický v úvozovkách názor Tomáše Eclera. Komu já bych nepovolil vstupovat do manželství, do manželských svazků, ale hlavně plodit děti, jsou členové a voliči SPD, Trikolora, KSČM, Volného bloku, bez ohledu na jejich sexuální orientaci. Pak tam ještě pod tím byla nějaká diskuse, kde spousta jeho obdivovatelů to rozšířila o hnutí ANO. Takže řekněme, více než 50% občanů v této zemi by nemělo mít děti a neměl by vstupovat do manželských svazků. Možná to byla nějaká ironie, nevím, není to tam z toho moc poznat, protože poznat by to z toho bylo a tím narážím na to, že to je, skoro to je i v kategorii dvojí metr. Tu ironii bych tam poznal, kdyby Tomáš Ecler našel tu odvahu a sílu a když tam vyjmenoval ty voliče těch stran, tak by vyjmenoval voliče těch stran, kteří podepsali, jejíž poslanci podepsali ten návrh na tu změnu ústavy. Což bylo, ano, bylo to hnutí, ano, ale bylo to taky ODS, KDU, ČSL, 109 a jeden z SPD. Tak pak bych tomu rozuměl, že by to byla jako replika, jako reakce na to, nějaký smajlík a pak jako Eh, jasně, vy chcete omezovat eh, jako manželství na vztah jednoho muže, jedné ženy a já si dělám stranu, že z těch pěti politických subjektů, jejichž poslanci to podepsali, tak jim to jako budu taky omezovat. Tomu bych jakž tak, nesouhlasil bych s tím, ale eh, takhle ve veřejném prostoru, ale hm, nechť, ať jako, si tam sarkasticky píše v tomhle tom případě, co chce, ale on tam prostě zabudoval on tam zavolal subjekty, které v poslanecké sněmovně vůbec nejsou. Takže to ono se to vlastně odkazuje na tuhle tu tématiku, ale zároveň, zároveň vlastně tím on jakoby vynechal ty správné strany, které ale prostě v tom jsou podepsány také. Takže znovu připomínám, pod tím návrhem jsou poslanci ODS, KDU ČSL a TOP 09. A ty se tady neobjevují. Takže ty to můžou podepsat a navrhovat ten zákon, ale stranu si z nich dělat neradno. Takže to je, to je, komentář týdne. A teďka zase dva obrázky. První, vracím se k požáru v Českém Švýcarsku. Tady vidíte obrázek, kde premiér Petr Fiala a minister vnitra Vít Rakušan a premiér Fiala říká, kdyby Babišova vláda nezaspala a v každém lese byl hasič požáru a samohasící systém, tak se to nestalo. Přesně tak tohle jde za ním. Ano, za všechno může. Je vidět, že ti lidé už to navnímali, pochopili, udělali si z toho srandu a šéf hasičů říká, bože, to jsou idioti. Tak, já děkuji za zaslání toho to obrázku a vtipu naproti tomu, abych to zase vyvážil, tak posílám to, co mi přišlo, když si někdo dělá srandu ze mě, že já místo virpulky jsem tak malý, že se vejdu tady do rychlovarné konvice. Jo. Tak děkuju, možná kdyby byla zima, tak by to bylo dobrý, teďka v létě to ani není zapotřebí. Tím bych se s vámi pro tentokrát rozloučil, připomínám, že i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé, prosím a všechny vyzývám skutečně, snižme tu, tu agresi, neprovokujme se navzájem, uděláme maximum pro to, aby i ta volební kampaň proběhla důstojně. Moc děkuji, užívejte zbytek léta.